Logicky, tenhle song mi normálně připomíná moje školní léta, kdy jsem to strašně poslouchal. Avril. Avril patřila k mým oblíbeným. Zase uteklo. Co budno? Jako, nejde o to, že bych ji nestíhal, neviděl, ale myslím, že nestíhám prostě tak rychle jebat rukama. Že to možná ani není možné takhle rychle jebat rukama. Poslední song dneska. Mě bolí o ruce. Někdy přijde, že ty kostky tam úplně tak skáčou, že prostě neskýhám tak rychle mávat rukama. Nechápu, jak to dělají. Mají snad gumové ruce, nebo co? Ale jestli to není kým trochu, že trošku jsem posiloval, a dalo by se říct, čím vyšší máte sílu, kým se snižuje vaše rychlost. Teda aspoň říká se to.